hodně dobrá práce. S tím přijď si pro nás, jsem jenom tak žertoval. Co kdybychom to oslavili špetkou lákavýho, uklidňujícího kyanidu? Taky jsem tu někde zahlíd trochu antraxu. Život je banální, copak je vždycky tak monotónní, já to nevydržím, pust mě ven! Sice náravně zábavný listovat vzpomínkami, kterými nepatří a který jsem nezažil, ale zároveň to znamená, že jsem v poněkud nevýhodný pozici. Tenhle ten sabotér, když na něj pomyslím, z nějakého důvodu se mi vybaví červená barva. Thank you.
Nacházíte se v obytné zóně. Pravidla archaiku žádají, aby si virologové nenosili práci domů. Pane Bože, vy vypadáte ještě hůř než posledně. A nebo to bude tím vyšším rozlišením. Krucinál. Osobní poznámka. Nikdy neurážej svou jedinou naději na záchranu. Jen jsem vám chtěla dát skromnou radu. Dávejte pozor na ty podivné artefakty. Nevíme, jak fungují. A vlastně ani co dělají. Akorát jednou jsem viděla, jak se toho někdo dotkl. Asi byste nechtěl slyšet podrobnosti. Vám se určitě nic nestane, doufám. Mimochodem, kdybyste měl někdy cestu kolem, tak já jsem tu uvízla. Vlastně nejde o nic vážného, nebojte, jen se tak poflakuji. Ale ne, to není vůbec pravda. Jsou úplně neškodné. Neboj se, je to jako ponořit se do měkoučkých peřin.
máš bordel jak v tanku. Třeba tohle. A jako aliterace. B jako buržoazie. C jako cytogeneze. Samý zbytečně dlouhý slova, jenom to zabírá prostor v mým novým domě. Trochu tu poklí. Hele, periodickou tabulku si stejně nepotřeboval, že?